Sleduj. Smíchov se mění na Nova 2. Ahoj. Skvělý. Od 4. února vám přinášíme nejdůležitější informace. Stačí, mluví. Jsem Michála Šmídová. Ta vysoká blondýna, to je ale sexy kočka. Jej, holka! Každý všední den vás provedu tím nejaktuálnějším děním. Stručně a přehledně v nové zpravodajské relaci TN2. Přinesem pivo! No bože. Samozřejmě vás budou dál bavit i příběhy vašich seriálových přátel. Na zdraví. A brzy vám nabídneme ještě víc zábavy, smíchu a dobrodružství. Vítejte na Nova 2 od 4. února.